Co si divíš? To, ale to je žádný přenos, tak nemá ani Česka, tak bychom tady to prostě do zahrany asi nejde, víš. Krátce po 8 hodině ukrajinský prezident Volodymyr Zelensky právě dorazil do Prahové akademie, kde ho čeká jednání s českým premiérem Petrem Fialou. Thank you.
My jsme teďka na tom Zelenským. My máme jít live, no, nevím, jestli to je ta live nebo co, prostě. Jo. To by čekal, že to bude vypadávat. Ale jako bitrate docela jde. Jenom to prej je jako zašuměný, jako kdyby prostě byl vysoký zisk, ale já jsem na nulu. Jediný, co jsem koukal, že mi přijde, že tam je docela nízká latence, jestli jako nezvýšit latence. Protože mi teďka vlastně nejde. Prej se to nejvíc děje, když se to hejbe, ten záběr. Tak mi řekni, že budeš chtít zahejbat. Tady to skočí ještě nikdo. Ano, Tomáši. Takže na nenávidí ta zrovna. Nikdo nemůže mít rád. Aha. Jo, jo. Ne, já to určitě dělat nebudu. Vy to někdo... Vy to udělejte někde tam, jakoby se službou. Třeba to jsou věci pro službu spíš. Jo, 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 to já určitě nebudu mít asi čas, no. Jo, jo. Jo, jo, jo. Dobrý, dobrý. Tak jo, tak... Jo, jo, jo. Právě, právě. Viděl jsem to. Jo, jo, tak jo, tak zatím, zatím. Čau, čau. Green jsou na nule. Že green nemám na nule. Co si divíš? To, ale ten žádný přenesenek nemá ani Česka. Kdyby jsme tady to prostě do zahrany asi nejde, víš. Thank you.
Krátce po 8 hodině a ukrajinský prezident Volodymyr Zelensky právě dorazil do Prahovy akademie, kde ho čeká jednání s českým premiérem Petrem Fialou. My jsme teďka na tom Zelenským, my máme jít live, no, nevím, jestli to je ta live nebo co, prostě. To by čekal, že to bude vypadávat. Ale jako bitrate docela jde. Jenom to prej je jako zašuměný, jako kdyby prostě byl vysoký zisk, ale já jsem na nulu. To
to si myslím, že bylo přijít. Jediné, co jsem koukal, že mi přijde, že tam je docela nízká latence, jestli jako nezvýší to latence. Vidíš, že mi teďka vlastně nej... Prej se to nejvíc děje, když se to hejbe, ten záběr. Tak mi řekni, že budeš chtít zahejbat. Tady to skočí ještě jenom. Ano, Tomáši. Takže na nenávidí tak pro. Nikdo nemůže být rád. Aha. Jo, jo. Ne, já to určitě dělat nebudu. Vy to někdo... Vy to udělejte někde tam, jakoby se službou. Třeba to jsou věci pro službu spíš. Jo, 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 to já určitě nebudu mít asi čas, no. Jo, jo. Jo, jo, jo. Dobrý, dobrý. Tak jo, tak... Všechno za... Jo, jo, jo. Právě, právě. Viděl jsem to. Jo, jo, tak jo, tak zatím, zatím. Čau, čau. Kde jsou na nule. Že gej nemám na nule. Co si divíš? To, ale ten žádný přenosák nemá ani Česka. Kdyby jsme museli to prostě do zahrany, asi nejde, víš. Přicházejí,
krátce po 8 hodině autobusu prezident Volodymyr Zelensky právě dorazil do Prahovy akademie, kde ho čeká jednání s českým premiérem Petrem Fialou. My jsme teďka na tom Zelenským, my máme jít live, no, nevím, jestli to je ta N-Live nebo co, prostě. To by čekal, že to bude vypadávat. Ale jako bitrate docela jde, jenom to prej je jako zašuměný, jako kdyby prostě byl vysoký zisk, ale já jsem na nulu. Jediný, co jsem koukal, že mi přijde, že tam je docela nízká latence, jestli jako nezvýší to latence. Protože mi teďka vlastně nejde. Prej se to nejvíc děje, když se to hejbe, ten záběr. Tak mi řekni, že budeš chtít zahejbat. Ano, Tomáši. Aha. Jo. Ne, já to určitě dělat nebudu. Vy to udělejte někde tam, jakoby se službou. Třeba to jsou věci pro službu spíš. Jo, to já určitě nebudu mít asi čas. No. Jo. Jo. Dobrý. Tak jo, tak... Jo, právě. Viděl jsem to, jo, tak jo, tak zatím, čau. Ja.
Že gain nemám na nule. Co si divíš? To, ale ten žádný přenosák nemá ani Česka, kdybychom tady tu procedu zahrali, asi nejde, víš. Krátce po 8 hodině a ukrajinský prezident Volodymyr Zelensky právě dorazil do Prahovy akademie, kde ho čeká jednání s českým premiérem Petrem Fialou.
My jsme teďka na tom Zelenským, my máme jít live, no, nevím, jestli to je ta live nebo co, prostě. To by čekal, že to bude vypadávat. No, ale jako bitrate jako docela jde. Jenom to prej je jako zašuměný, jako kde by prostě byl vysoký zisk, ale já jsem na nulu. Jediný, co jsem koukal, že mi přijde, že tam je docela nízká latence, se jako nezvýší to latence. Protože mi teďka vlastně nejde. Prej se to nejvíc děje, když se to hejbe, ten záběr. Tak mi řekni, že budeš chtít zahejbat. Tady to skočí ještě nový. Ano, Tomáši. Takže na nenávidí tak pro. Nikdo nemůže mít rád. Aha. Jo, jo. Ne, já to určitě dělat nebudu. Vy to někdo, vy to udělejte někde tam, jakoby se službou. Třeba to jsou věci pro službu spíš. Jo, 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 to já určitě nebudu mít asi čas. No. Jo, jo. Jo, jo, jo. Dobrý, dobrý. Tak jo, tak... Jo, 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 právě, právě. Viděl jsem to. Jo, jo, tak jo, tak zatím, zatím. Čau, čau. Gain jsou na nule. Že gain nemám na nule. Co si divíš?
ten žádný přenosák nemá ani Česka, tak bychom tady tu procedu zahrali, asi nejde, víš. Krátce po 8 hodině ukrajinský prezident Volodymyr Zelensky právě dorazil do Prahové akademie, kde ho čeká jednání s českým premiérem Petrem Fialou. Okay, I'm going to
my jsme teďka na tom Zelenským. My máme jít live do, nevím, jestli to je ta live nebo co, prostě. Jo. To by čekal, že to bude vypadávat, ale jako bitrate docela jde, jenom to prej jako zašuměný, jako kdyby prostě byl vysoký zisk, ale já jsem na nulu. Jediný, co jsem koukal, že mi přijde, že tam je docela nízká latence, jestli jako nezvýší to latence. Protože mi teďka vlastně nejde. Prej se to nejvíc děje, když se to hejbe, ten záběr. Tak mi řekni, že budeš chtít zahejbat. Ano, Tomáši. Aha. Jo. Ne, já to určitě dělat nebudu. Vy to udělejte někde tam, jakoby se službou. Třeba to jsou věci pro službu spíš. Jo, to já určitě nebudu mít asi čas. No. Jo. Dobrý. Tak jo, tak... Jo, právě. Viděl jsem to, jo, tak zatím, čau. Kde jsou na nule. Že gej nemám na nule. Co si divíš? To, ale to je žádný přenos, jak nemá ani Česka. Kdyby jsme tady to prostě do zahrany asi nejde, víš. Я учу тебя.
chtěli prezident Krátce po 8 hodině ukrajinský prezident Volodymyr Zelensky právě dorazil do Prahovy akademie, kde ho čeká jednání s českým premiérem Petrem Fialou. My jsme teďka na tom Zelenským, my máme jít live, no, nevím, jestli to je ta N-Live nebo co, prostě. To by čekal, že to bude vypadávat. No, ale jako bitrate docela jde. Jenom to prej je jako zašuměný, jako kdyby prostě byl vysoký zisk, ale já jsem na nulu. Ne, to je to, co jsem chtěl říct.
tak činu, jo. Jediný, co jsem koukal, že mi přijde, že tam je docela nízká latence, jestli jako nezvýšit tu latence. Protože mi teďka vlastně nejde. Prej se to nejvíc děje, když se to hejbe, ten záběr. Tak mi řekni, že budeš chtít zahejbat. Ano, Tomáši. Aha. Jo, jo. Ne, já to určitě dělat nebudu. Vy to někde, vy to udělejte někde tam, jakoby se službou. Třeba to jsou věci pro službu spíš. Jo, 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 to já určitě nebudu mít asi čas. No. Jo, jo. Jo, jo, jo. Dobrý, dobrý. Tak jo, tak... Jo, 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 právě, právě. Viděl jsem to. Jo, jo, tak jo, tak zatím, zatím. Čau, čau. Gain jsou na nule. Že gain nemám na nule. Co si divíš? To, ale ten žádný přenesenek nemá ani Česka. Kdybychom tady to prostě do zahrany asi nejde, víš. Thank you.
Krátce po 8 hodině a ukrajinský prezident Volodymyr Zelensky právě dorazil do Prahové akademie, kde ho čeká jednání s českým premiérem Petrem Fialou. My jsme teďka na tom Zelenským, my máme jít live, no, nevím, jestli to je ta N-Live nebo co, prostě. To by čekal, že to bude vypadávat. Ale jako bitrate docela jde, jenom to prej jako zašuměný, jako kdyby prostě byl vysoký zisk, ale já jsem na nulu. Jediný, co jsem koukal, že mi přijde, že tam je docela nízká latence, jestli jako nezvýší to latence. Protože mi teďka vlastně nej... Prej se to nejvíc děje, když se to hejbe, ten záběr. Tak mi řekni, že budeš chtít zahejbat. Ano, Tomáši. Aha. Jo. Ne, já to určitě dělat nebudu. Vy to udělejte někde tam, jakoby se službou. Třeba to jsou věci pro službu spíš.
Jo, to já určitě nebudu mít asi čas, no. Jo. Jo. Dobrý. Tak jo, tak... Jo, právě. Viděl jsem to, jo, tak jo, tak zatím, čau. Kde jsou na nule. Že gej nemám na nule. Co si divíš? To, ale ten žádný přenosák nemá ani Česka, kdyby jsme tady to prostě do zahrany asi nejde, víš. Thank you.
krátce po 8 hodině a ukrajinský prezident Volodymyr Zelensky právě dorazil do Prakovy akademie, kde ho čeká jednání s českým premiérem Petrem Fialou. My jsme teďka na tom Zelenským, my máme jít live, no, nevím, jestli to je ta live nebo co, prostě. To by čekal, že to bude vypadávat. Ale jako bitrate docela jde, jenom to prej je jako zašuměný, jako kdyby prostě byl vysoký zisk, ale já jsem na nulu. Jediný, co jsem koukal, že mi přijde, že tam je docela nízká latence, jestli jako nezvýší to latence. Protože mi teďka vlastně nejde. Prej se to nejvíc děje, když se to hejbe, ten záběr. Tak mi řekně, že budeš chtít zahejbat. Ano, Tomáši. Aha. Jo. Ne, já to určitě dělat nebudu. Vy to někdo udělejte, kde tam, jakoby se službou. Třeba to jsou věci pro službu spíš. Jo, to já určitě nebudu mít asi čas. No. Jo. Dobrý. Tak jo. Jo, právě. Viděl jsem to. Jo, tak jo, tak zatím. Čau. Thank you.
Gain nemám na nule. Co si divíš? To, ale to je žádný přenos, tak nemá ani Česka, kdyby jsme museli, to prostě do zahrany asi nejde, víš. Se po 8 hodině a ukrajinský prezident Volodymyr Zelensky právě dorazil do Prahové akademie, kde ho čeká jednání s českým premiérem Petrem Fialou.
My jsme teďka na tom Zelenským. My máme jít live, no, nevím, jestli to je ta live nebo co, prostě. Jo. To by čekal, že to bude vypadávat. Ale jako bitrate to docela jde. Jenom to prej je jako zašuměný, jako kdyby prostě byl vysoký zisk, ale já jsem na nulu. Jediný, co jsem koukal, že mi přijde, že tam je docela nízká latence, jestli jako nezvýší to latence. Protože mi teďka vlastně nejde. Prej se to nejvíc děje, když se to hejbe, ten záběr. Tak mi řekni, že budeš chtít zahejbat. Ano, Tomáši. Aha. Jo. Ne, já to určitě dělat nebudu. Vy to udělejte někde tam, jakoby se službou. Třeba to jsou věci pro službu spíš. Jo, to já určitě nebudu mít asi čas. No. Jo. Jo. Dobrý. Tak jo, tak... Jo, právě. Viděl jsem to. Jo, tak jo, tak zatím. Čau. Gain nemám na nule. Co si divíš? To, ale ten žádný přenesenek nemá ani Česka, kdyby jsme tady to prostě do zahrany asi nejde, víš. Я учу тебя.
Krátce po 8 hodině a ukrajinský prezident Volodymyr Zelensky právě dorazil do Prahovy akademie, kde ho čeká jednání s českým premiérem Petrem Fialou. My jsme teďka na tom Zelenským, my máme jít live, no, nevím, jestli to je ta live nebo co, prostě. To by čekal, že to bude vypadávat. Ale jako bitrate jako docela jde. Jenom to prej je jako zašuměný, jako kde by prostě byl vysoký zisk, ale já jsem na nulu. Jediný, co jsem koukal, že mi přijde, že tam je docela nízká latence, se jako nezvýší to latence. Protože mi teďka vlastně nejde. Prej se to nejvíc děje, když se to hejbe, ten záběr. Tak mi řekni, že budeš chtít zahejbat. Tady to skočí ještě nový. Ano, Tomáši. Takže na nenávidí tak pro. Nikdo nemůže mít rád. Aha. Jo. Ne, já to určitě dělat nebudu. Vy to někdo... Vy to udělejte někde tam, jakoby se službou. Třeba to jsou věci pro službu spíš. Jo, to já určitě nebudu mít asi čas. No. Jo. Jo. Dobrý. Tak jo, tak... Jo, právě. Viděl jsem to. Jo, tak zatím. Čau. Thank you.
Gain jsou na nule. Že gain nemám na nule. Co si divíš? To, ale ten žádný přenesenek nemá ani Česka. Kdyby jsme tady to prostě do zahrany asi nejde, víš. Krátce po 8 hodině ukrajinský prezident Volodymyr Zelensky právě dorazil do Prahové akademie, kde ho čeká jednání s českým premiérem Petrem Fialou.
My jsme teďka na tom Zelenským, my máme jít live, no nevím, jestli to je ta N-Live nebo co, prostě. To by čekal, že to bude vypadávat, ale jako bitrate docela jde, jenom to prej jako zašuměný, jako kdyby prostě byl vysoký zisk, ale já jsem na nulu. Jediný, co jsem koukal, že mi přijde, že tam je docela nízká latence, jestli jako nezvýší to latence. Protože mi teďka vlastně nej... Prej se to nejvíc děje, když se to hejbe, ten záběr. Tak mi řekni, že budeš chtít zahejbat. Tady to skočí ještě nic. Ano, Tomáši. Takže na nenávidí za pro. Nikdo nemůže mít rád. Aha. Jo, jo. Ne, já to určitě dělat nebudu. Vy to udělejte někde tam, jakoby se službou. Třeba to jsou věci pro službu spíš. Jo, to já určitě nebudu mít asi čas. No. Jo. Dobrý. Tak jo, tak... Jo, právě. Viděl jsem to. Jo, tak zatím. Čau. Neboj, můžete,
to je dobrý, jo. No jako gain, gain jsou na nule. Že gain nemám na nule. Co si divíš? To, ale to je žádný přenos, jak nemá ani Česka, tak bychom museli, tady to prostě do zahrany asi nejde, víš. Krátce po 8 hodině ukrajinský prezident Volodymyr Zelensky právě dorazil do Prahovy akademie, kde ho čeká jednání s českým premiérem Petrem Fialou.
My jsme teďka na tom Zelenským. My máme jít live do, nevím, jestli to je ta live nebo co, prostě. To by čekal, že to bude vypadávat, ale jako bitrate docela jde, jenom to prej jako zašuměný, jako kdyby prostě byl vysoký zisk, ale já jsem na nulu. Jediný, co jsem koukal, že mi přijde, že tam je docela nízká latence, se jako nezvýší to latence. Protože mi teďka vlastně nejde. Prej se to nejvíc děje, když se to hejbe, ten záběr. Tak mi řekni, že budeš chtít zahejbat. Tady to skočí ještě jenom. Ano, Tomáši. Takže na nenávidí tak pro. Nikdo nemůže být rád. Aha. Jo, jo. Ne, já to určitě dělat nebudu. Vy to někdo... Vy to udělejte někde tam, jakoby se službou. Třeba to jsou věci pro službu spíš. Jo, to já určitě nebudu mít asi čas. No. Jo. Dobrý. Tak jo, tak... Jo, právě. Viděl jsem to, jo, tak jo, tak zatím, čau. Kde jsou na nule. Že gain nemám na nule. Co si divíš? To, ale ten žádný přenosák nemá ani Česka, tak bychom tady to prostě do zahrany asi nejde, víš. Я уже тарелка.
Je krátce po 8 hodině a ukrajinský prezident Volodymyr Zelensky právě dorazil do Prakovy akademie, kde ho čeká jednání s českým premiérem Petrem Fialou. My jsme teďka na tom Zelenským, my máme jít live, no, nevím, jestli to je ta live nebo co, prostě. To by čekal, že to bude vypadávat. Ale jako bitrate docela jde, jenom to prej je jako zašuměný, jako kdyby prostě byl vysoký zisk, ale já jsem na nulu. Jediný, co jsem koukal, že mi přijde, že tam je docela nízká latence, jestli jako nezvýší to latence. Protože mi teďka vlastně nejde. Prej se to nejvíc děje, když se to hejbe, ten záběr. Tak mi řekně, že budeš chtít zahejbat. Ano, Tomáši. Aha. Jo. Ne, já to určitě dělat nebudu. Vy to někdo udělejte, kde tam, jakoby se službou. Třeba to jsou věci pro službu spíš. Jo, to já určitě nebudu mít asi čas. No. Jo. Dobrý. Tak jo, tak... Jo, právě. Viděl jsem to, jo, tak zatím, čau. Thank you.
Že gain nemám na nule. Co si divíš? To, ale to je žádný přenos, tak nemá ani Česka, kdyby jsme museli, to prostě do zahrany asi nejde, víš. Krátce po 8 hodině a ukrajinský prezident Volodymyr Zelensky právě dorazil do Prahové akademie, kde ho čeká jednání s českým premiérem Petrem Fialou.
My jsme teďka na tom Zelenským, my máme jít live, no, nevím, jestli to je ten live nebo co, prostě. To by čekal, že to bude vypadávat. Ale jako bitrate docela jde. Jenom to prej je jako zašuměný, jako kdyby prostě byl vysoký zisk, ale já jsem na nulu. Jediný, co jsem koukal, že mi přijde, že tam je docela nízká latence, jestli jako nezvýší to latence. Protože mi teďka vlastně nejde. Prej se to nejvíc děje, když se to hejbe, ten záběr. Tak mi řekni, že budeš chtít zahejbat. Ano, Tomáši. Aha. Jo. Ne, já to určitě dělat nebudu. Vy to udělejte někde tam, jakoby se službou. Třeba to jsou věci pro službu spíš. Jo, to já určitě nebudu mít asi čas. No. Jo. Jo. Dobrý. Tak jo, tak... Jo, právě. Viděl jsem to, jo, tak jo, tak zatím, čau. Neboj, že to je to, co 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 je to, co
je dobrý, jo. No jako gain, gain jsou na nule. Že gain nemám na nule. Co si divíš? To, ale ten žádný přenesenek nemá ani Česka, kdyby jsme tady to prostě do zahrany asi nejde, víš. Krátce po 8 hodině a ukrajinský prezident Volodymyr Zelensky právě dorazil do Prahovy akademie, kde ho čeká jednání s českým premiérem Petrem Fialou.
my jsme teďka na tom Zelenským. My máme jít live, no, nevím, jestli to je ta live nebo co, prostě. Jo. To by čekal, že to bude vypadávat. No, ale jako bitrate jako docela jde. Jenom to prej je jako zašuměný, jako kde by prostě byl vysoký zisk, ale já jsem na nulu. Jediný, co jsem koukal, že mi přijde, že tam je docela nízká latence, se jako nezvyšší to latence. Protože mi teďka vlastně nejde. Prej se to nejvíc děje, když se to hejbe, ten záběr. Tak mi řekni, že budeš chtít zahejbat. Tady to skočí ještě nový. Ano, Tomáši. Takže na nenávidí tak pro. Nikdo nemůže mít rád. Aha. Jo, jo. Ne, já to určitě dělat nebudu. Vy to někdo... Vy to udělejte někde tam, jakoby se službou. Třeba to jsou věci pro službu spíš. Jo, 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 to já určitě nebudu mít asi čas. No. Jo, jo. Jo, jo, jo. Dobrý, dobrý. Tak jo, tak... Všechno za... Jo, jo, jo. Právě, právě. Viděl jsem to. Jo, jo, tak jo, tak zatím, zatím. Čau, čau. Gain nemám na nule. Co si divíš? To, ale ten žádný přenesenek nemá ani Česka, tak bychom tady to prostě do zahrany asi nejde, víš? Я уже тарелка.
Krátce po 8 hodině a ukrajinský prezident Volodymyr Zelensky právě dorazil do Prakovy akademie, kde ho čeká jednání s českým premiérem Petrem Fialou. My jsme teďka na tom Zelenským, my máme jít live, no, nevím, jestli to je ta N-Live nebo co, prostě. To by čekal, že to bude vypadávat, ale jako bitrate docela jde, jenom to prej jako zašuměný, jako kdyby prostě byl vysoký zisk, ale já jsem na nulu. Jediný, co jsem koukal, že mi přijde, že tam je docela nízká latence, jestli jako nezvýší to latence. Protože mi teďka vlastně nej... Prej se to nejvíc děje, když se to hejbe, ten záběr. Tak mi řekni, že budeš chtít zahejbat. Ano, Tomáši. Aha. Jo. Ne, já to určitě dělat nebudu. Vy to udělejte někde tam, jakoby se službou. Třeba to jsou věci pro službu spíš. Jo, to já určitě nebudu mít asi čas. No. Jo. Dobrý. Tak jo, tak... Jo, právě. Viděl jsem to, jo, tak zatím, čau. Thank you.
Kde jsou na nule. Že gain nemám na nule. Co si divíš? To, ale to je žádný přenos, jak nemá ani Česka. Kdyby jsme tady to prostě do zahrany asi nejde, víš. Krátce po 8 hodině ukrajinský prezident Volodymyr Zelensky právě dorazil do Prahovy akademie, kde ho čeká jednání s českým premiérem Petrem Fialou.
My jsme teďka na tom Zelenským, my máme jít live, no, nevím, jestli to je ta live nebo co, prostě. To by čekal, že to bude vypadávat. Ale jako bitrate docela jde. Jenom to prej je jako zašuměný, jako kdyby prostě byl vysoký zisk, ale já jsem na nulu. Jediný, co jsem koukal, že mi přijde, že tam je docela nízká latence, se jako nezvýší to latence. Protože mi teďka vlastně nejde. Prej se to nejvíc děje, když se to hejbe, ten záběr. Tak mi řekni, že budeš chtít zahejbat. Tady to skočí ještě jenom. Ano, Tomáši. Takže na nenávidí tak aha. Jo, jo. Ne, já to určitě dělat nebudu. Vy to někdo by to udělejte někde tam, jakoby se službou. Třeba to jsou věci pro službu spíš. Jo, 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 to já určitě nebudu mít asi čas. No. Jo, jo. Jo, jo, jo. Dobrý, dobrý. Tak jo, tak... Jo, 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 právě, právě. Viděl jsem to. Jo, jo, tak jo, tak zatím, zatím. Čau, čau. Neboj, můžete, až budete potřebovat, tak to je to.
to je dobrý, jo. Jako gain jsou na nule. Že gain nemám na nule. Co si divíš? To, ale to je žádný přenos, tak nemá ani Česka. Tady bychom tady to prostě do zahrany asi nejde, víš. Krátce po 8 hodině a ukrajinský prezident Volodymyr Zelensky právě dorazil do Prakovy akademie, kde ho čeká jednání s českým premiérem Petrem Fialou. Thank you.
My jsme teďka na tom Zelenským. My máme jít live, kdo nevím, jestli to je ta live nebo co, prostě. To by čekal, že to bude vypadávat. Ale jako bitrate docela jde. Jenom to prej je jako zašuměný, jako kdyby prostě byl vysoký zisk, ale já jsem na nulu. Jediný, co jsem koukal, že mi přijde, že tam je docela nízká latence, jestli jako nezvýší to latence. Protože mi teďka vlastně nejde.
Bylo prostě to, že tam každý může skočit fakt jako během tezi. Úplně svou, úplně svou. Thank you.
Dobrý den. Dobrý den, dámy a pánové, dovolte mi prosím, abych bez dalšího otálení rovnou předal slovo předsedkyni poslanecké sněmovny parlamentu České republiky Markétě Pekarové Adamové, která právě absolvovala setkání s ukrajinským prezidentem Volodymyrem Zelenským. Prosím. Ještě jednou dobrý den, dámy a pánové. Já jsem velmi ráda, že jsem mohla přivítat ukrajinského prezidenta Volodymyra Zelenského osobně v poslanecké sněmovně parlamentu České republiky, protože naposledy, když jsme se viděli, tak to bylo online při jeho vystoupení před oběma komorami českého parlamentu minulý červen. A my jsme na toto sami vzpomněli, protože tehdy pan prezident říkal ve svém projevu takovou paralelu k naší vlastní historii a heslo jsme s vámi, buďte s námi. A já jsem mu měla tu radost sdělit, že stále jsme a budeme po boku Ukrajinců v tom boji, který vedou. V boji proti ruskému agresorovi a v této válce, která je opravdu velmi krutá, nespravedlivá, tak je budeme podporovat až do konečného vítězství Ukrajiny. My jsme hovořili nejenom o vývoji současné situace, současných bojů na Ukrajině, ale také jsme probrali blížící se parlamentní summit Krymské platformy. Krymská platforma, která byla spoluzaložena právě Volodymyrem Zelenským před několika lety, má za cíl připomínat a neustále zvedat otázku, že Krym je Ukrajina. Byť v roce 2014 Rusko anektovalo neoprávněně, nelegálně toto území a okupuje jej už od této doby a probíhají zde samozřejmě také boje, tak se jedná o ukrajinské území. A my máme tu čest jako poslanecká sněmovna organizovat ve spolupráci s ukrajinským parlamentem právě druhé setkání předsedů parlamentu jednotlivých zemí Krymské platformy. Uskuteční se tato akce 23. a 24. října tady v Praze a já jsem prostřednictvím pana prezidenta Zelenského pozvala na tuto akci jeho ženu, paní Olenu Zelenskou, první dámu Ukrajiny. Myslím, že jedno z těch klíčových témat, která bychom měli zvednout během Krymské platformy, jsou únosy tisíců a tisíců ukrajinských dětí. Tyto únosy bohužel už se čítají do stovek tisíc dětí, které byly odvlečeny z Ukrajiny a které jsou převychovávány a vlastně jejich ukrajinská identita doslova bohužel vytlačována z hlav. A my chceme, aby se tady toto téma i nadále řešilo, abychom jej neakceptovali. Abychom neakceptovali, že se něco takového v 21. století děje. A abychom k tomu připoutali nejenom pozornost, ale také se snažili konkrétními činy, tak jak jsme se s panem prezidentem shodli, aby těmto dětem bylo pomoženo k návratu domů, k jejich rodičům, anebo pokud už je nemají, tak aby o ně mohlo být postaráno na Ukrajině. Tím konkrétnějším aktivitám budeme spolupracovat, nebo kterým směrem budeme se snažit spolupracovat právě během Krymské platformy. Pan prezident nejenom, že přislíbil, že samozřejmě toto pozvání bude tlumočit, ale vyjádřil se, že vnímá jako vysoce pravděpodobné, že by se paní Olena Zelenská mohla zúčastnit, nicméně budeme ještě dále v kontaktu a potvrdíme se, zda tomu tak skutečně bude. Myslím si, že tento rozměr celé akce je nesmírně důležitý, protože vychází z humanity, vychází ze solidarity a lidskosti, kterou chceme také projevit. Já děkuji paní předsedkyni a nyní už je prostor pro vaše dotazy. Vidím první z České televize. Dobrý den, tady zaši divá Česká televize. Paní předsedkyně, já se chci tady zeptat to, že bude Praha hostit setkání Krymské platformy. Také je to jeden znak těch velmi dobrých česko-ukrajinských vztahů, řekněme, je to pro nás čest? Určitě to tak vnímám. Vnímám to jako velmi dobré, nebo tyto vztahy vnímám obecně jako velmi dobré. A samozřejmě s ruskou agresí na Ukrajině ještě posílili, protože
byť to už zní jako otřepaná fráze a zaznělo to nesčetněkrát, tak Ukrajinci nebojují jenom sami za sebe, bojují i za zbytek Evropy. To, že my tady stále máme bezpečí a mír, tak je právě jejich zásluhu. To bychom si měli být vědomi. Stejně tak jako to, že okupace jakéhokoliv území, neoprávněná okupace je něco, co, s čím se nesmíme smířit. A okupace Krymu k tomuto patří. A když se podíváme na to, kolik území dneska Rusové na Ukrajině okupují, včetně právě Krymu, tak ta rozloha je bezmála stejně velká, jako bylo Československo. Představme si tady, v těchto rozměrech dnes dochází k takovému bezpráví a na územích, která jsou okupovaná, tak probíhá otevřený konflikt, válečné věsnění. V němž jsou ohroženi civilisté a to nám nemůže být lhostejné. Takže za mě i to, že pořádáme právě tuto platformu, Krymskou platformu tady v Praze, tak je vyjádřením vzájemné spolupráce a vzájemně velmi dobrých vztahů. Děkuji. Doplňující dotaz. Vy jste taky loni vyzývala při minulém summitu Krymské platformy k vytvoření tribunálu, který by byl schopný vyloženě potrestat zločin agrese ze strany Ruska. Samozřejmě některé vyšetřování ruských zločinů už probíhají, ale v jaké je fázi tedy to potrestávání Ruska? Vzhledem k tomu, že stále ještě je válka velmi žhavá ve své žhavé fázi, tak samozřejmě zejména dochází ke sběru důkazů a ke sběru evidence těchto činů, protože se jedná opravdu o činy, které jsou na úrovni válečných zločinů, k činům proti lidskosti. A je potřeba mít evidenci, která bude potom moci být použita při takovémto posuzování a následném potrestání viníků. Tento tribunál, to je vlastně, dá se říci, téma, které je trvalé, podporujeme i nadále jako Česká republika, parlament České republiky, aby byl ustaven a viníci za své činy potrestání. Děkuji. Poprosím další dotaz. Pokud ještě nějaký další dotaz je. Vidím, ano, prosím. Daniel Kraus, Deník Blesk. Dobrý den, paní předsedkyně. Já jsem se chtěl zeptat na ty dary, co jste dala panu prezidentovi, konkrétně tedy to tričko s usnesením sněmovny, že Rusko je teroristický stát. A také jste mu předala papírové srdce s ukrajinskými vlajkami. Jestli můžete říct, co to symbolizuje a jak se na to přišli? Já jsem mu předala to tričko, to je opravdu, já bych řekla, i takové, takový symbol Volodymyra Zelenského, který velmi často vystupuje právě v takovémto méně formálním oděvu, ale jedná se o prezidenta, jehož země je ve válce, takže je to velmi pochopitelné. A citovali jsme jenom část usnesení poslanecké sněmovny záměrně proto, abychom inspirovali i ostatní, které třeba takto ještě neučinili parlamenty a které takovéto usnesení nepřijali. Ta srdce, to nebyl dar, to byl jenom ukázka toho, co tady děti, které jsou v České republice, jsou to děti z uprchlických rodin, jsou to sami uprchlíci a žijí tady v bezpečí, tak co vytvořili do soutěže, která se konala tady v poslanecké sněmovně. A byl to pro mě takový symbol toho, že tady tyto děti v bezpečí jsou, ale celá řada tisíce, statisíce dalších dětí ukrajinských bohužel stále v bezpečí nejsou. Buď jsou přímo na Ukrajině v těch oblastech, kde jim hrozí nebezpečí, protože probíhá válka, a nebo byly právě odvlečeny do Ruska a dochází k jejich převýchově a vlastně tohle je taková pro mě takový signál toho, že bychom měli myslet na tyto děti a měli bychom se snažit připomínat jejich osudy a neakceptovat to, co se stalo, ale snažit se o nápravu. Děkuji. Další dotaz vidím ještě z České televize. Prosím. Chci se ještě zeptat, jestli bude třeba na pořadu dne na nadcházejícím summitu ve Vilniusu to, k čemu jste vy také vyzývala, a to je zrušení aktu NATO Rusko z roku 1997. Jestli můžete třeba připomenout, k čemu se v tom aktu strany zavázaly a proč ho chcete zrušit. Děkuji. Já myslím, že je přirozené ve chvíli, kdy tady Rusko vede
už víc než rok agresivní válku vůči svému sousedovi, popírá veškeré mezinárodní právo, tak abychom na to reagovali. A aby na to země na to nereagovaly tímto způsobem, to znamená, aby vypověděli tento akt, který ve své podstatě ani není naplňován, což je další možná z důvodů, proč je i bezpředmětné jej dále udržovat při životě. Nicméně, jestli se o tom bude jednat ve Vilniusu v příštím týdnu, to nedokážu potvrdit ani vyvrátit. Já jsem k tomu vyzývala na setkání, které se konalo ve Vilniusu jakožto taková předzvěst celého summitu a bylo to setkání předsedů parlamentů členských států NATO. A považovala jsem za důležité také podpořit a podporuji i nadále, abychom jako země, které už v NATO jsou a které jsou chráněny tímto deštníkem bezpečnostním, také přizvali a nabídli členství do budoucna i Ukrajině, protože Ukrajina si minimálně právě v těchto měsících těžce vybojovává nejenom svoji suverenitu, svoje bezpečí, ale i bezpečí naše, takže by byla velmi platným členem poté, co samozřejmě skončí válka samotná. A tato perspektiva, ty přístupové rozhovory a vůbec to, že by mohla být v budoucnu členskou zemí NATO, je pro Ukrajinu i určitě velmi dobrou motivací v tom stávajícím boji. Dobrá, děkuji. Poprosím ještě o nějaký další dotaz, pokud nějaký takový je. A pokud ne, tak vám všem velice děkuji za účast na dnešní mimořádné tiskové konferenci a přeji příjemný zbytek dnešního dne. Děkuji, nashledanou. Nashledanou. Thank you.